Marek se dožaduje svého dědictví po rodičích. Když vám umře někdo z rodičů, tak vás to prostě zasáhne uvnitř. Hrozně. Jedna z nejhorších věcí, kterou se nemůžu prostě smířit, mě otec absolutně vyděděl. Dohodne se svým bratrem Lukášem? Když jsem psal do mailu, že otec umírá. Asi nejsem typický Čech. Neposlal ani prostě vzkaz, nic, jo, přijedu nebo... Nevím, co mám na to říkat. Tohle slušný člověk nedělá. Dcera by ráda studovala a nemáme na to peníze. Rozumíš česky? Sledujte další skutečný příběh v dnešních nebezpečných vztazích. Žádný peníze nedostaneš. Právě. Žádný. Nikdy tady nebyla taková atmosféra, jaká je tady dnes. Přátelé, přivítejme v dnešních nebezpečných vztazích Marka. Marku, zdravím. Zdravím. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý den. Udělejte si pohodlí u nás. Marek, který nám napsal příběh, a Marek, který se dožaduje dědictví nebo poloviny dědictví po svých rodičích. Marku, já samozřejmě kus toho příběhu znám, ale bylo by dobré ho zase znovu zreprodukovat tak, aby všichni byli v obraze. To znamená, pojďme mluvit na začátek o té vaší rodině, o mamince, o tatínkovi, o bratrovi. Mm-hmm. Pojďte nám říct ten váš příběh. No. Teď z jakého konce? Odkud začít? No, já bych začal třeba tím, co je, jako mě teď, a to se omlouvám, nezajímá moc ani dětství a takový to téma, jako že jste si rozuměli a že jste byli fakt báječná rodina. Mě spíš zajímá, kdy Marek odjel do Švýcarska proto, aby se měl lépe. Vy jste odjel do Švýcarska jako mladý člověk vlastně, abyste se měl lépe. Co jste tam čekal v tom Švýcarsku? No, jako každý mladý člověk má spoustu iluzí, že jo? A plánu. Takže, a plánu, samozřejmě. Já jsem prostě doufal, že tam zažiju něco krásného, něco, že tam zažiju svobodu, protože tady jako do té doby té svobody moc nebylo. Taky samozřejmě jsem počítal s tím, že vydělám spoustu peněz. Těšil jsem se, že budu bohatý. Tomu všemu rozumím. Švýcarsko, to je krásná země, je tam krásná příroda. Říká se, že to je země mnoha možností. Jaké to bylo, když jste tam přijel? No, krásné. Dařilo se vám tam najít hned třeba nějaké uplatnění, práci, pokračovat třeba ve studiu? Poznal jste tam třeba svoji lásku? No, musel jsem samozřejmě hledat. Nebylo to hned. A co člověk dělá na začátku? Mě by to malinko zajímalo, protože ty iluze jsou samozřejmě, a ta vidina peněz, toho uplatnění, toho, že se bude mít dobře, tak ty jsou kolikrát fakt jako silnější, než je ta skutečnost potom. Protože, jak se říká, chleba o dvou kurkách je vlastně všude. Přesně tak. A je stejný. Přesně tak. Tak co dělal Marek ve Švýcarsku na začátku? No, Marek musel dělat prostě, co se nabízelo. To znamená, že jsem dělal pošťáka třeba. A to ještě je dobrá varianta. A to je dobrá varianta. To je dobrá varianta. Vstával jsem prostě brzy ráno. Rozvážel jsem poštu. To mě docela bavilo. Pak jsem zkusil dělat číšníka. To mě taky bavilo, protože to bylo mezi lidma. Ano. Navíc tam už se pak člověk vydělá asi zřejmě víc peněz. No. A já jsem trošku ovládal cizí jazyky, takže jsem zkoušel tu svoji angličtinu, sice tam, že jo, lepší mluvit německy, francouzsky. A to jsem tolik neuměl, ale snažil jsem se. Šlo o to, že jsem komunikoval s lidma. Na druhé straně dneska ty jazyky ovládáte plynule. Umíte jak francouzsky, tak anglicky, tak umíte německy. Češtinu jste nezapomněl, což je dobře. Mně se nelíbí, když někdo žije někde daleko a potom najednou má takový ten přízvuk a dialekt toho jazyka, kde žije. A tohle jsem v životě nepochopil, jak je možný to já taky ne. Něco takového získat. Taky to nechápu.
Když to ale vezmu úplně z jiné strany, tak vy jste říkal, že potom se vám začalo dařit, že jste dokonce rozjel svoji malou firmičku a psal jste tam vlastně i o tom, že jste se oženil. To jste všechno psal. To znamená, že najednou to Švýcarsko bylo domovem. Je to Dá se to tak říct. Dá se to tak říct. Dá se to tak říct, protože asi nejsem typický Čech. Fakt? Prostě, no ne, no tak, když se na mě podíváte, tak... No dobře, dobře, tak já se dívám, já v každém hledám jenom toho člověka, tak jak tady vedle mě sedí. Ale to je správně. Tak já tady vidím prostě Marka, vidím tady Marka, který nám napsal. A mě na tom celém příběhu překvapila jedna věc, že mi vlastně napsal Marek, teď nebudu schválně říkat jakože vy, ale Marek, který mi píše z Prahy. Mm-hmm. Z Čech. A není vlastně v tom Švýcarsku. A já se malinko ptám, co se tedy vlastně přihodilo, že najednou ten Marek, který tam rozjel tu svoji firmu, oženil se, najednou je prostě zase zpátky v Čechách. Dostal jsem zprávu, že rodiče zemřeli. Mm-hmm. Zemřela matka, zemřel otec a jedna z nejhorších věcí, která vlastně mě postihla, nebo kvůli které tady jsem a s kterou se nemůžu prostě smířit, je, že mě otec absolutně vyděděl. Já jsem čekal, kdy to z vás vypadne. Myslíte si, že k tomu nemohl mít důvod? Upřímně. No. Nevím. Kdybych já byl otec, dejme tomu. Měl dva syny. Měl dva syny a jeden z nich odešel. A byť by se mnou příliš nekomunikoval, tak přesto je to můj syn, jsem s ním spojený. Nedokážu to pochopit. Proč to udělal? Co na to říkala vaše žena? Vy jste byli ve Švýcarsku. No, moje žena se do toho příliš nepletla. Sice mě úplně neschvalovala, samozřejmě to, že jsem s tou rodinou moc nekomunikoval, ale respektovala to, řekněme. Jasně. No, vaše žena nám k tomu bohužel z pochopitelných důvodů už nic neřekne, protože zemřela, což mi je líto. Na druhé straně, Marku, já budu naprosto upřímný, protože lidé se na náš pořád dívají pravidelně a já si troufám říct, že mě znají a že na mě poznají, že není něco úplně v pořádku. Možná je to taky tím, že vám ještě pořád vykám. Vy říkáte, moc jsem nekomunikoval. Nechcete to nahradit výrazem, vůbec jsem s rodiči nekomunikoval? Víte, to je relativní. Ne, to není relativní, to je fakt. To je prostě fakt. Já se vás zeptám na jednu věc. Když starší syn odjede do zahraničí proto, aby se měl dobře, chápu období, kdy se dobře nemá, kdy se musí etablovat, kdy bojuje sám se sebou a nemá moc čas na to, aby pořád informoval a hlavně říkal svým nejbližším, nedaří se mi, nemám se dobře, protože jim nechce přidělávat starosti. To chápu. Udělal bych to úplně stejně. Ve chvíli, kdy založím firmu, kdy se mi začne dařit, kdy poznám svoji lásku, tu si vezmu a nejsou u toho mý rodiče a nejsou o tom informováni a neví to bratr, to už mi připadá divný. A to se mi nelíbí. A mě by právě jenom zajímalo, není to tak, že jste ujel do toho Švýcarska, protože zkrátka už jste nechtěl žít ten běžný život tady v Čechách, že jste opravdu toužil po penězích?
Částečně ano. A ta druhá část? Ta druhá část, to je prostě to, že žijete hrozně dlouho ve vztahu s rodiči, s bratrem. A ten vztah je stereotypní prostě. Že vás pro mladého člověka prostě vás přestane bavit, i když ty lidi máte rád, samozřejmě, ale... Uvědomujete si, že ten váš mladší bratr tady zůstal na všechno úplně sám? Zůstal tady sám na maminku, na tatínka. Maminka, jestli se nepletu, zemřela náhle, takže to nikdo nečekal. Tatínek byl potom dlouho nemocný a musel se o něj starat. Nepřipadá vám to zvláštní? Zase měl všechny výhody, jako který tady mohl získat z toho. Myslíte ten činžovní dům, který se vrátil v restituci? No jistě. Který nechali zrekonstruovat proto, aby tam ty rodiny mohly dál bydlet. No jistě. To, že ty rodiny platí pořád minimální nájemné, protože ani tátovi, ani mamince, ani vašemu bratrovi Lukášovi nikdy nešlo o peníze. Teď vám nerozumím. Nešlo jim o peníze. Normální člověk, který zrekonstruuje činžovní dům, tak napálí takový nájemný, že se buď ty lidé vystěhují a přijdou tam movitější, a nebo ty byty zkrátka prodá, nebo celý ten dům prodá. Ne, on jim nechal nájemné na minimální výši. To znamená, že pro mě je to docela slušný člověk, protože si váží toho, že tam bydlí vesměs starší lidé a chce, aby prostě na ten nájem měli. Vás teďka trápí to, že jste vyděděný. Jinými slovy, a snažím se to pochopit a pojmenovat, jde vám o peníze. No aspoň trochu, ano. Protože, pochopte, mám dceru. Mm-hmm. Ta dcera by ráda studovala. Ano. Na prestižní škole. Mm-hmm. Zahraničních vztahů a nemáme na to peníze. Mm-hmm. A? Nechci po něm mnoho, 500 000. No to je minimální částka. Teď 500 000. Pak přijde dalšího 500 000 třeba. Co vy jste mu poslal ze svých peněz, který jste vydělal ve firmě ve Švýcarsku? Nic, protože on je nepotřeboval. Aha. On tady měl prostě... činžák. Měl tady činžák, jistě. A měl tady taky rodiče, o kterých se musel starat. To k tomu patří. To k tomu patří. No, Lukáše jsme se zeptali na jeho názor. Pojďme si ho poslechnout. Já vůbec nechápu, co ten Marek si o sobě myslí. Celou dobu vegetí ve Švýcarsku, tady se o nic nepostará, všechno vlastně otec nechal mě, když umřel, a řekl, že prostě nedostane nic, žádný peníze mu nedám. No. Já myslím, že je dobré, aby se věci vysvětlily, narovnaly. Já, když jsem kývil na to, že sem přijdete, že se pokusíme s lidmi kolem mě to všechno rozmotat, tak samozřejmě jsme hledali. Hledali jsme spousty lidí, spousty informací. Myslím si, že se nám to povedlo hodně. Jestli ten výsledek bude pro vás příjemný, pro vašeho bratra příjemný, pro všechny zúčastněné, pro vaši dceru, jestli bude příjemný. To poznáme za chvíli. Je tady takové pravidlo, že někdy vím úplně všechno, někdy vím část, někdy nevím vůbec nic. Dneska vím opět o tom, že existuje obálka a existuje jeden zvláštní host. Uvidíme. Teď přichází každopádně váš bratr, Lukáš. Lukáši, dobrý den. Prosím. Je tady taková atmosféra, že by se dala krájet, ale... Já se nedivím. Není vlastně ani tajný, my jsme si s Lukášem v zákulisí
potykali, to jenom proto, že jsme probírali věci, které jsou hodně choulostivé. Lukáši, já přece jenom chci ještě dovysvětlit, ale některé věci, které se týkají rodičů. Jestli já jsem tě dobře pochopil, to, co jsi mi říkal, a to teďka chci slyšet i před tvým bratrem nebo od tvýho bratra, ty jsi se ho snažil už vůbec ve chvíli, kdy odjel do Švýcarska, kontaktovat, abyste byli v kontaktu. Ty jsi na něm měl tenkrát telefonní číslo, který potom přestalo existovat. Přesně tak. A vy jste byli jenom v mailovém spojení. Já totiž, když zemřela matka náhle, tak jsem ten telefon samozřejmě měl a ten on nereagoval. Takže pak existovala mailová adresa, kde prostě jsem posílal různé zprávy o tom, jak potom otec, jak je nemocný a jaký jsou problémy s barákem a tak dále, ale bohužel nikdy nebyla žádná odpověď. Jakože nikdy? Nikdy. Jo, i když jsem psal do mailu, že otec umírá, tak neposlal ani prostě vzkaz, nic, jo, přijedu nebo pošlu peníze, nic, v žádném případě. Marku, to přece není normální. Je proto nějaký racionální vysvětlení, jakože přijde zpráva od bratra, maminka zemřela. Přece člověk se za normálních okolností zbalí, sedne do auta, na vlak, na letadlo, na autobus, nevím, jaké jsou možnosti pro vás finanční a prostě přijede. Teď Švýcarsko, to není Austrálie. Není na to. Nevím, co mám na to říkat. No, co se vám tenkrát honilo hlavou? Mě by to jako třeba zajímalo. Je, tak umřela máma. V podstatě, jako když vám umře někdo z rodičů, tak vás to prostě zasáhne uvnitř. Hrozně. Ano. Ale já prostě jsem takovej, že v tu chvíli nejsem schopen dělat nějakou akci. Já prostě ale to prožívám vevnitř. No. Já tomu rozumím a snažím se tomu rozumět. Znám lidi, kteří nejsou schopni jít na pohřeb. Znám spoustu takových lidí. Zapálí doma svíčku, rozloučí se důstojně svým způsobem, budu si myslet, že jste to udělal, ale pořád mě tam chybí ten mezičlánek, kdy alespoň svýmu bráchovi napíšete, brácho, nezlob se, je to úplně strašný, potřebuješ něco, potřebuješ ode mě pomoc, ale nemůžu přijet, protože prostě ve mně to je jinak. To je ta komunikace. Já nevěřím, že by to pochopil. Ale vy jste to ani neskusil. Já se teďka nebudu ptát Lukáše, jestli by to pochopil, protože to není ta správná odpověď. Samozřejmě mi teďka může říct jakoukoliv odpověď, aby se zalíbil, ale když následuje potom další informace, táta je nemocnej. A to není tak, že zemřel náhle. On byl prostě nemocnej. A byl těžce nemocnej. A ty jsi se o něj musel starat. Ano, a nejenom o něj, i o ten barák, který jsme dostali v restituci a prostě veškeré úspory na léky a do toho baráku. Prostě já nemohu zvednout ani nájemný, jo, aby prostě, aby ten barák aspoň existoval. Ale já jsem měl za to, že on aspoň pošle nebo přijede, ale nic. Abyste se aspoň pobavili o tom, co přesně tak. No, nakonec si to zvládl všechno sám. Musel jsem. Já už jsem to říkal, že byť si ten dům zrekonstruoval, celý činžovní, tak si tam nechal původní obyvatele, platí pořád to stejné nájemné, takže ti nejde o peníze. Postaral si se o tátu, táta zemřel a ono se to opakovalo. Vy jste zase nepřijel. Zase jste se neozval. A teďka při vší úctě těm mrtvým, teď se tady tváříte jako vyděděný, ublížený člověk, ale já nemám ani kousíček, ani nitku, ani vlásek, vlastně naději na to si myslet, že jste dobrý člověk. Jako nemám. Nemám. A je to opravdu jeden z mála takových případů, kdy si s tím nevím rady a samozřejmě úplně neúmyslně nadržuji vašemu bratrovi, protože vím, že se o ty rodiče postaral dokonce. Vím, jak se stará o ten dům, vím, jak funguje a jediný, co nevím, Lukáši, co na to tvoje žena nebo přítelkyně? Nebo já se vlastně díky tomu se nikdy neoženil. Já jsem zůstal vlastně sám. Fakt. No, pro chlapa zase to zlehčím, jako není nikdy pozdě, to znamená, že třeba někdy. Není, já vím, ale ty starosti okolo prostě jsou tak vysoký, že neříkám, že nemám přítelkyni.
Ale není to natrvalý stav. Přesně tak. Na druhé straně mě se na tobě líbilo, ty jsi řekl i to, že vlastně dneska už o sobě můžeš říct, že jsi bohatý. Ano. Tak. A to je hrozně fajn. Jaký to pro tebe bylo, když brácha přišel do Čech? A to je ten osudný zlom, který mě trápí asi ze všeho nejvíc. Najednou jste z té stejné mailovky napsal, jsem v Praze a bylo by fajn, kdyby jsme se vypořádali a chci pro svoji dceru na studia 500 000 korun. No mně přijít takovej mail, tak rozbiju počítač. To jako říkám naprosto otevřeně. Mě by zajímalo ale, co jsi dělal ty, protože já tady teďka v tuto chvíli nejsem vůbec důležitý. Já jsem byl vlastně, když jsem otevřel mail večer, nebo počítač a najednou jsem viděl, že tam mám po x letech mail od bratra. Jsem měl za to, že prostě už je nezvěstný, tak mě to překvapilo. Říkám, to, co to je za člověka, že si dovolí prostě dvakrát úmrtí a nic a najednou, když prostě mu teče do bot, jak se říká, tak se vrátí a chce prostě po mně nějaký peníze. Žádný peníze nedostaneš. Žádný. Tohle slušný člověk nedělá. Nevidím důvod, proč já bych mu měl dávat nějaký peníze. Neudělal nic proto. Nepostaral se o nikoho. Ne. Odešel s holým zadkem, vrátil se s holým zadkem. S holým zadkem zůstane. Marko, já nechci, aby to vypadalo, takže vás tady odsuzuju, protože zase na druhé straně ten život v tom Švýcarsku asi na začátku lehký nebyl, byť potom se vám dařilo. Potom vám zemřela žena, což když jsme Lukášovi řekli, tak mu to bylo líto. Máte ale dceru, ta je krásná. Na druhé straně tam se přestalo dařit v tom Švýcarsku, nebo jako by ta firma prosperovala, teď vy jste měli krásný dům tam v tom Švýcarsku, jestli se nepletu, tak máte docela hodně slušný auto. Vaše dcera taky má docela slušný auto. A najednou jste v Praze. To je prostě tak. Nepovedla se jedna investice. A konec. Jo. Takže jste blbě zainvestoval a přišel o všechny peníze. To se bohužel stává taky, to mi je líto. Já musím říct, že co se mi zase líbí, že prostě táta se za každou cenu chce postarat o svoji dceru, byť musí sklopit ty uši, jak se říká, přijít za tím svým bráchou, na kterýho se vykašlal. Potažmo na ty rodiče, protože to je jediný zdroj peněz, který asi tedy pro vás teďka může být přijatelný, protože jestli se nepletu, tak tady v Praze příjem teď nemáte žádný. Že je to jenom z těch úspor, který jsou. A dcera chce studovat, je to tak? Je to tak. Lukáši, když to vezmu úplně s přesahem, máš prostě neteř. Máš neteř. O který jsem nevěděl. O který jsi nevěděl, nikdy jsi ji neviděl. Přesně tak. Ty děti za to nemůžou. Vždycky říkám, že děti za svý rodiče fakt jako nemůžou. A rodiče jsou ti, kteří vlastně vychovávají svoje děti. Ono mít báječnýho strejdu, hele, to se prostě hodí. Máš pravdu, ale báječný strejda, když je bohatý, tak nebude. Prostě já jsem jednou řekl a zopakuju mu to, že žádný peníze nedostane. Rozumíš česky? Nedostaneš žádný peníze. Pro mě to je konečná. Postavíš se na hlavu. To vydědění, to bylo úřední? Marku, když vás otec vydědil, bylo úřední. Takže teď je to opravdu jenom na tom, jestli se s bráchou dohodnete nebo nedohodnete. Slyším jeho kategorické ne. Já vím ale zase, že je dobrý chlap. My jsme si všichni říkali, že když třeba uvidí vaši dceru, tak že ho to obněkčí, protože prostě děti to takhle dokážou, byť jsou ty děti dospělí. Není to žádná malá holčička. Pojďme si vaši dceru poslechnout.
Ach jo, nejsem vůbec nadšená z toho, že tady musím sedět mezi těmi všemi lidmi. Ale můžu říct tohle. Hrozně bych chtěla studovat mezinárodní vztahy, jenže prestižní škola něco stojí. Proč mám trpět kvůli starým sporům? Patřím do rodiny, která vždy měla slušný majetek. Takže mám právo něco zdědit po svém dědovi. No, nevyznám se v právu, nevyznám se v dědictví a nechci to ani nějak rozmělňovat. Já myslím, že je správný čas na to, aby jsme si Leonu pozvali sem do studia. Souhlas? Oba dva? Myslím, že jo. Leona přichází. Leono, dobrý den. Den. Opatrně v těch podpacích tady pokouže. To je váš strýc, kdybyste se chtěli seznámit, bylo by to docela fajn. Nejste úplně cizí. Jste mohli být možná jakože milenci spíš. Bylo by to taky fakt jako ideální stav. Já vím, ano, tatínkovi by se to líbilo, bohužel pokrevně to nejde. Takže to raději necháme tak, jak to je. Leono, 18letá dívka, která chce studovat, jaký máte plány přesně, protože vy jste to tam teda říkala. No, ráda bych studovala mezinárodní vztahy, určitě. Jako k tomu jste vedená od malinka? No, matka byla psycholožka, tak nějak už jsem vedená od malinka, tak nějak k tomu, no a zajímá mě to opravdu už z té psychologie, takže mezinárodní vztahy kolem lidí, určitě ráda. Takže lidi vás zajímají, ano. Lidi a lidské osudy. Ano. To vás ta vaše rodina musí bavit. No, to baví, No. Jaký je táta? Táta je moc příjemný, vždycky mi pomáhal k té škole, vedl mě, učil mě. Fakt? Takže jo, takový ten pocit zodpovědnosti, to všechno fungovalo. Mm-hmm. Jaká byla maminka? Maminka taky úžasná naprosto. Jako vedla mě k tomu taky hodně, ale tatínek vždycky byl jako takovej víc napřed, že jako víc byl opora. Mm-hmm. No, tak ono to tak většinou bývá, že tatínkové tu rodinu prostě tak nějak zabezpečí a samozřejmě ty jistoty zajistí, to všechno fungovalo do chvíle, než táta teda blbě investoval. O tom víte? No, jako plně... Úplně nepřesně. Nepřesně. A řekl vám táta, proč se musíte odstěhovat do Prahy ze Švýcarska? No, to mi taky úplně nezdělil. Táto. Právě nevím. Proč ne? Proč? To je tak jako, že uchránit svoje dítě? Prostě některé věci se hrozně špatně vysvětlujou. Jak to mám říct? No úplně normálně právě. Prostě chtěl majetek, no. Jak jsem chtěl majetek? Majetek. Nic jiného. Jako vrátil jsem se prostě proto, abych dal věci do pořádku. Ty to necítíš jako... Ale do pořádku je dal váš bratr. No to je pravda. Do pořádku je dal váš bratr. Já s dovolením se budu dál ptát Leony. Leono, mluvil táta někdy o vaší babičce a dědečkovi v Čechách? No, moc se o nich nezmiňoval teda, jako... Nevím, a vám to nebylo líto třeba? Trochu, jo, zajímala jsem se o dědu, něco o dědečkovi mi povídal, ale jako nějak extra, že to... A o Strejdovi, o tom si se dozvěděla, jestli se nepletu, až od nás? Ano, ano, o něm pořádně, jsem. Jaký je a tak dál, protože táta jenom řekl, že pojedeme do Prahy, protože prostě mám bráchu a ten brácha nám dá peníze na to je studium. Takhle to bylo, že jo? Brácha nedá nic. Já jsem říkal Lukáši, moment, že děti za to nemůžou někdy. Já to respektuju, chápu to, teď zase ale na druhé straně, když pominu Marka, tak je tady mladá dívka, 18letá, sotva plnoletá, která prostě chce studovat, chce si plnit nějaký plány. Jsou na to určitě různý varianty, ne každý potřebuje 500 000 na to, aby mohl studovat to, co chtěl. Taky to nejsou žádný drobný. On musel tvrdě makat. Vy jste chtěl něco říct? No, že jde prostě o to zkusit dát vztahy dohromady. A jak to chcete udělat?
Jak to chcete udělat, když ty vztahy, které byly dobré, protože byla rodina, maminka, táta, dva synové, rodiče se o ně starali, jeden se potom rozhodl, že půjde do Švýcarska, aby se měl líp, byť se to mamince nelíbilo, brácha s tím souhlasil, protože brácha v tom svým starším bráchovi viděl prostě nějakýho boha, který mu, když se podaří, že to bude fungovat, tak potom půjde za ním. Táta svýmu synovi přál a najednou ten syn neexistuje. Ta rovnice je pro mě strašně snadná. A já vlastně ze svého pohledu znovu to říkám. Zatím chápu Lukáše. Nerozumím vám a jediný, čemu rozumím, je to, že se chcete postarat o svoji dceru. Tomu rozumím. Tomu rozumím. A líbí se mi na vás ten fakt, že vlastně nejde o vás, ale jde o ní. Dobře, ale on se musí postarat za svoje peníze, ne za mý peníze. A to nejsou jenom tvoje peníze. Ale jsou, ty jsi byl vyděděnej. To je krásný. Ty mně připadá, že fakt nerozumíš češtině. Byl jsi vyděděnej. To je prostě jako cejch. Přesně tak. Uvědomuješ si to? Já si to uvědomuju, ale já jsem tady byl si... na všechno sám. Ty jsi někde tam běhal po horách a já jsem tady makal. No já jsem si neběhal po horách. Tak co jsi tam dělal, když jsi neuměl ani napsat, zavolat? Když umřela máma, umřel táta. A teď bys chtěl peníze? Žádný peníze. Nechci tak moc a nechci to pro sebe. A to jedno, ani 20 korunů. Se hrozně líbí ten příměr, nechci tak moc, ono 500 000 je secakra moc. Secakra moc a myslím si, a to se nemusím dívat ani do kamery, že na druhé straně ti, kteří nás sledují, tak spousta z nich takový peníze pohromadě nikdy neviděla. Nikdy. A jestli ano, tak je dodnes plácí. Takže tím bych malinko nekalkuloval tím slovíčkem nechci tak moc nebo tím spojením, protože prostě každé peníze, které člověk chce po druhým, jsou hodně. A jedno, jestli je to tisícovka, protože každý to máme jinak, jestli je to 10 000 nebo 500 000, to je úplně jedno. Lukáši, není nějaká alternativa. Půjčky studentského konta, něco takového, aby... Já vím, že těch dobrých věcí si v životě udělal už strašnou spoustu, protože my jsme vyspovídali, opravdu jsme si dali tu práci, celý ten činžovní dům, všech 16 partají, tak jak tam jsou. Nikdo proti tobě neřekl křivýho slova. Všichni mluvili o vstřícnosti, když si vzpomenu na tu nejstarší babičku, který si dokonce kupoval kuchyň a dělal novou koupelnu. Se vším všudy. Tak, aby se to nemuselo promítnout ani do toho nájmu, tak to jsou prostě ty hezký věci, které když v člověku jsou, tak jsou. A já malinko teď jako takovou oklikou, víš, tě motivuju k tomu, jestli není nějaká taková cesta vynechat z toho svého bratra, ale zkusit pomoct své neteři. Já bych možná strašně rád, jo, ale jelikož se nezúčastnil ani jednoho pohřbu, to bohužel. Je to v tobě prostě... Přesně tak. Zaseklý a... No, ani tu pitomou kytku. Ani ten pitomej věnec. Takže bohužel. Marek přijel do Čech vyřešit dědictví po svých rodičích. Nechci po něm mnoho. 500 000. Já nevěřím, že by to pochopil. Jak se na to tváří jeho bratr Lukáš? Když zemřela matka, náhle nareagoval. Nevidím důvod, proč já bych mu měl dávat nějaký peníze. Já jsem tady byl na všechno sám. Má Marek pouze čisté úmysly? Zkusit dát vztahy dohromady. Jaké překvapení přinese neteř Leona? Táta je moc příjemný. Nepostaral se o nikoho. Nechci to pro sebe. Nedostaneš žádný peníze. No. Leono, můžu se zeptat na jednu věc? Ano. Byli jste s tatínkem na hřbitově? No. Pravdě.
nebyly? Nebyly. Ty ani neví, kde máme hřbitov. No. Je to ještě jeden člověk, který z hodou okolností taky je v Praze. Je to dáma. Myslím si, Lukáši, že ty ji neznáš. Na druhé straně si myslím, že když ne oba dva, tak vy ji znáte, Marku. Je to žena, která vás má hodně ráda, která s váma prožila kus života. Já budu věřit, že ji strašně rád uvidíte. A když sem teďka přijde, tak že vám to třeba spraví náladu a že to tady navodí jinou atmosféru, protože si troufám říct, že nikdy tady nebyla taková atmosféra, jaká je tady dnes. A já jsem z toho na jedné straně smutný, na jedné straně mi to nedělá vůbec dobře. A proto přivítejme našeho hosta, naše překvapení, Žanetu. Žanetko, dobrý den. Dobrý den. Je opatrně z těch schodů. Když už jste naše překvapení, tak ať se nám tady nespůlíte. Znáte ho. Znáte ho. Ještě se posadí. Tak, Žaneta je dlouholetá kamarádka, je to dáma, můžu to říct všechno? Ano. Můžu to říct. Je to dáma, která žila v Čechách, potom se zamilovala do člověka, který tady byl nějaký ten čas, byl to Švýcar, odstěhovala se a vdala se ve Švýcarsku a tam jste se vlastně přátelili. Ano, je to tak? Žaneto, vy jste znala i ženu. Ano. Jaká byla? Byla hrozně moc jako ta... Jo, rozuměli jsme si. My jsme se scházeli s Markem a s tou jeho ženou vlastně pravidelně, jo, i s mým manželem. Takže Marek byl hodnej, my se dlouhodobě známe, jo. No a potom vlastně po čase mi manžel umřel, no takže jsem se musela vrátit zpátky do Čech. A byli jste v kontaktu vy dva, i když byli jste se vrátili? Byli jsme i v Čechách tady. Taky, jo, jsme se zase potkali, takže jsme tady v Čechách vlastně byli taky kamarádi. Jasně, já jsem právě chtěl vědět, jenom jestli jsem to celý dobře pochopil, protože my jsme samozřejmě se Žanetou mluvili o spoustě věcí a byť teda potom, když odjela ze Švýcarska se svým mužem, jestli se nepletu, tak vy jste pořád v tom Švýcarsku mluvila o tom, že se chcete vrátit do Čech a přemluvila jste k tomu i toho vašeho švýcarského muže. A potom jste přijeli sem a on teda bohužel... No, on pak umřel, no. My jste tady sama. Jsme se domluvili, já jsem tady teďka sama, jako. Takže přišla jsem taky kvůli mamince, protože mi onemocněla. Aha. Je jí 80 let a musela jít na operaci v obou kyčlí vlastně. Takže tím pádem jsem teda musela i do těch Čech vlastně přijet a starat se o maminku. Dobře, Žaneto. My tady řešíme samozřejmě věci, které jsou nepříjemné. Já vás nechci úplně používat jako nástroj, ale my jsme se dohodli spolu na jedné věci. Zatím vás poprosím, abyste to nechala na mě, protože já si vezmu obálku od Honzy. Honziku, děkuju. Děkuju. Tu obálku si tady nechávám, protože ona je pro ten dnešní příběh hodně důležitá. No. Já se, Žaneto, zeptám ještě na pár věcí, které jsou zase důležité nejen pro mě, ale pro Lukáše. V tom Švýcarsku. Vy víte, že Markovi se dařilo, ano, že měl dům se svojí ženou, že to bylo všechno úplně v pořádku, že to fungovalo. Vy jste se tam měla taky krásně. No, já jsem tam pracovala, dělala jsem tam vlastně kadeřnici, takže jako neměla jsem se špatně a můj manžel byl hrozně hodný a taky vydělával. Takže jako... Švýcarsko idylka. Jo, bylo to hezký. Jo. Věděla jste o tom, že váš přítel, kamarád, že má v Čechách bratra, že tam má rodiče, že maminka zemřela náhle a že tatínek byl potom hodně nemocný?
To jsem teda, taky. To jsem teda jako nevěděla, protože... Ne. A vůbec jste se o to nezajímala? Jako nenapadlo vás to? Nebo jste o tom no, on nikdy... se o tom ani nezmiňoval nikdy, jako o nějaký rodině svý, že si má někoho. Já teda jako vidím Lukáše poprvé. Já jsem ho v životě neviděla ani jako... Jste o něm neslyšela? Jsem o něm neslyšela, takže jako vůbec nevěděla jsem, že tady v Čechách nějaký jeho bratr je. Musím potvrdit to, že Žaneta byla hrozně překvapená, když jsme jí řekli, že Marek má bratra. To musím říct, vy jste byla překvapená. No, vy jste ale na to měla vysvětlení, vy jste říkala, že někdy je to v rodinách tak, že se zkrátka pohádají mezi sebou a žijou si ten svůj vlastní život a chtějí zapomenout na ten špatný. No, ano. Já musím říct jednu věc a říkám to hrozně nerad, protože ten špatný tady dnes rozhodně není Lukáš. Protože Lukáš se postaral jak o svoji maminku, tak o svého tatínka. Postaral se dokonce i o dědictví, které na začátku bylo spíše přítěží. A teprve, když ho zvelebil všema těma půjčkama a tím vším, co měl, hypotékama, tak dneska se mu daří velice dobře. Velice dobře. Tak to jsem nevěděla. Tohle jsem teda nevěděla. Já vím. Na druhé straně jste nevěděla víc věcí. A to se dostáváme do té poslední fáze, o které já Marku vím. A vy to vůbec netušíte, že o ní vím. Žaneto. Kdo je tato slečna? Je to dcera Marka? Ne. Marek žádný děti neměl. Jako, nemohl si ji adoptovat? Ne. Já si myslím, že to je spíš asi jeho přítelky, jeho milenka. Její 18 let. No, tak i v 18 se může takový pán zamilovat. Jo. Tak teď zase ale chviličku. Ale skutečně není Žaneta. Není. V žádném případě jeho dcera. Nezbláznil se, Marko. Já vás poprosím, abyste byl potichu, prosím. Já jsem přišla tady říct pravdu a skutečně Leona není tvoje dcera, ty jsi žádný děti nikde neměl. My jsme se totiž Žanety zeptali už předtím, než přišla sem jako překvapení. A musím říct, že mě to hrozně šokovalo a překvapilo, protože... Leonko, to, že jste Leonka, to je fajn. Ale váš rodný list mluví trošku o něčem jiném. Kdo je vaše maminka a tatínek? Vy jste se vůbec narodila ve Švýcarsku? Vy jste se narodila v Opavě? Vy jste se seznámila s Markem na inzerát, na seznamce? Přijela jste do Švýcarska a tam jste kvůli pikle. A vy to víte moc dobře. Marku, můžete mi říct, co to má znamenat? Proč pro svoji milenku potřebujete 500 000 korun? Chceš podělat bráchu? Podvodník. No, to je slabý slovo. Je vidět, že ta reakce Lukáše není taková, jakou bych očekával. Já bych bouchl, ale na druhé straně vám je to asi úplně jedno. No, jedno mi to moc není, ale jsem rád, že už s ním nemám nic společného. No, potud dnešní nebezpečné vztahy. Ten rodný list máme ověřený. Máme k němu veškeré další doklady a musím říct, a to chci říct. Když jsme poprosili Leonu, aby šla na testy DNA, aby jsme měli jasno, že jsme se nespletli, tak je odmítla. Lhala jste. Proč? No tak, samozřejmě, aby se to nějak nedostalo mezi Lukáše a aby nebyly problémy. Aby byly peníze. Nemusíš vůbec odpovídat. Jen to řekni, tak to je. To všechno komedie tohle. Ano, toto je všechno komedie, kterou jste zinscenoval vy a v tom je ten zádrhel, protože Lukáš by tady nikdy nebyl, kdyby vy jste nám nenapsal. Přátelé, jestli si budete něco vysvětlovat, je to vaše věc. Žaneto, vám moc děkuju za to, že jste přišla. Lukáši, vážím si. Takový kalkul a vlastně podvod na vlastního bráchu.
to jsou věci, které se mi nelíbí. Tak doufám, že vás nic takového nepotká. Asi se budou trošku hádat. Pokud vy máte svůj příběh, pište vztahy@barandov.tv.